Tam asi bude dost, docela nepříjemných zatáček, takže... Oh. Ty vole. Takže to by asi nebylo moc jednoduchý tam jet. Tak to vyzkouším aspoň jednou pod tím mostem. No. Podchodem nebo co to je. Uvidíme, co bude zatím. Ještě jsem přemýšlel, že možná přes ten most před tím Chinatownem by to šlo. Ale to asi není moc dobrý na... Ty vole. Dobrý. Že tam tady taky potom zatáčka, za zatáčkou všude. Dobrý, tady aspoň se dá projet tentokrát. Oni. Aspoň, že reagují na tohle. Jo, tohle je docela zásadní část. Tohle mám strach. A... Dobrý. Tož to jde. No, tady tohle, no tohle je zásadní, prdele, Ježíši Kriste, budu muset hodně rychle, hodně předčasně odbočovat, že už teď, ne, ještě, jo, akorát, a co teď, sakra, jo, bych aspoň věděl přesně kam jedu, ty vole, nej dobrý. Dobře, tady možná by to šlo. Napravo ne, raději. Oh. Ach jo. Víte co? To asi udělám na nečisto. S nějakým normálním autem. Jo, už jsem mám plný zuby. Teda, když... teď teda nevím, co se stane, když to vybuchne. No, to je jedno. Když to nechám vybuchnout, prostě. No. Zase, že nákladák si to ani nevšiml, že... Teď nevím, jo, tam mise pořád jde. Aha. No nic, to je jedno. Nebudem řešit. Nejdřív to projedu a uvidím, co tam vlastně je. Jak se to dá projet. A jestli se dá vydržet 60, nad těch 60, nebo co? No, tak jsem si to otestoval a... asi opravdu bude nejjednodušší jet tam pod tím mostem. Cakra pod tou vodou, tyhle, jak se mu říká? Podjezd? Nebo tunel, a tunel asi. Dobře, takže tunelem. No a potom jsem si to tam testoval, že některé ty zatáčky jsou až moc ostré. Takže je potřeba se držet těch hlavních ulic asi. No, uvidíme, to bude teda. Některý jsou i tak pěkně těsný, tam udržet tu rychlost. Až ten konec úplnej. Měl se dávat, taky potřeba dávat pozor, aby člověk nedostal smyk. No, uvidíme. Dobře. Hej vole, blbý je, že ten provoz se neustále mění a člověk nikdy neví, co mu vjede do cesty. A vůbec nejhorší. Že to prostě vždycky musí projet člověk tu první část. Která je furt dokola, furt. Dvě, snad tři minuty ničeho. Pojď na nic. Hrozný. A jenom... Ty vole, já tohle nesnáším v hrách. Ty vole. Dobrý. Akorát, no a tam musím dávat pozor, ty vole. V další zatáčka bude docela ostrá, že asi najet nějak, abych nenarazil do zdi.
Možná zpomalit trochu. Už teď už asi začít odbočovat. Ty vole, to je časný. Prdele s tím, ale. Tak to by stačilo, dnes to už mám fakt, ty vole. Na to štvu, to je fakt neuvěřitelný. Fakt neuvěřitelný. O ne, o, to už ne. Prostě. Mám dost. Jdu dělat něco jiného. Jo. Musím nahrát domů. Vole. Už nechci ani vidět. Se asi podívám, jak se to má dělat, protože fakt na tom nemám náladu. Možná bych mohl dělat ještě nějaký úkol. Zjistím jaký. No, já vlastně vím o jednom. Tady docela poblíž. Jakž takž poblíž. Ty vole. No, tohle tam ten krám si nechám asi až nakonec. Nebo vůbec nejlíp. To je tak, mě to tak neuvěřitelně štve. Tak prostě mě tak dokáže zkazit náladu, taková blbost. Au. Už to není možný ani. Takže. No je ten úkol je tady pod tím mostem u toho Bertoneho servisu. Tady tímhle tím autem by se určitě dalo přeskočit na druhou stranu. Ale je to tak trošku škoda ho ničit. Vzhledem k tomu, že se nedají opravit. Pokud se dobře pamatuju. Nebo, že by se dali opravit? Možná tady u toho Bertoneho. Docela tomu pochybuju. Ne. Berton není přístupný. Že by se ty auta opravovaly sami třeba v tom baráku? Asi ne. Jo, tady vidíte nalevo. Je další rampa. Třetí rampa, myslím, že víc už, jo, ještě je tady asi jedna někde. No a u té rampy je... Je? Další úkol. Auto si dám sem. Bohužel se nepamatuju přesně, jaký je to úkol. Ježíš, to bude jaká blbost zas. Tak jo, uvidíme. A ta rampa, jak vidíte, teoreticky by se mělo dát přes ní skočit na tady ty koleje, ale mě se to nikdy nepovedlo. Možná to zkusím. Deaktivuji bomby v taxíci, že jo? Cože, ještě jedno, co? Cože? Mám ho hodit do vody, takže co, jak mám dělat? Mám zařadit neutrál, nebo? Mám vystoupit? Sakra, tak... Já jsem lehce zmatý. Aha, možná bych měl asi počkat. Ty vole, jsem zase... Já zase nemám ovládání správně. Ještě bych měl jednoduše nastavit. Ty vole, proč tohle? Dobře, manuál a potom řazení dolů bude... Tohle? Tohle. A kraviny zase, to hrozný. Jdem. Takže manuál. Prdeli, dělej. Neutrál. Taj... No tak. Teď. Aha, to asi nebude fungovat. Super, já... Co to po mně chce, sakra? A já bych měl asi možná... Já nevím. Trošku víc sem možná? Ty vole, už zase... Jsem zmatený z toho, ale fakt. Teď! Vystup! Vystup! Teď? Ježiši. Ach jo. Co to po mně chce, sakra? No ještě chvilku, to můžu zkoušet. No není zrovna moc... Tak sakra, teď vystup!
Tak jo, teď už mám představu o tom, co dělám aspoň. Takže ideální příležitost, jak to udělat, je tady. Nacouvat nahoru. A pak to určitě pojede dolů. Hezky. Akorát teda nevím, kde jsou ty další taxíky. Předpokládám, že jich bude víc. Takže musím akorát držet brzdu a vystoupit. A počkat, ještě nastavit manuál, samozřejmě, jak jinak. A teď neutrál. Vystup! Hop. To je ono, nebo? Co mám dělat teď? Aha. Cože? Ty vole. Ježiš Kriste. Jo, vím, kde to je, ale jak se ho dostat teď?